blbosti, kámo. No, teďka co udělá? Pojď, víme. Kde? Je tady. Kde? Za fontánku, tady čurá Jo. do fontánky. Tak kámo, tady čurá do fontánky. Tady se nebude čurat do fontánky. To... Já ti dám, ty mi tady nebudeš stát do fontány, ty. To by je 4 a čuráš do fontánky. To myslí vážně, vole. No, co se podívej, co mám na to, jak se to teďka obarvilo. No se podívej, jo, tady celý, jak je tady v tom tam. Děláš čurá do fontánky. Marku, to nemyslíš na díky věci? Víš to, žlutý, co tam máme to. A ne, to je od toho přípravku, že jo, celý modrý. Ještě tam máš ten čistý přípravek, jo. Ach jo. Kámo, čekáme tady u té pochcené fontánky, kdyby někdo chtěl.